Přátelé, já vám ukážu, jak se nemají hrát hry na VR. Asi jste si všimli, že když máte tuhle věc na hlavě, tak moc dobře nevidíte, tím myslím jako vůbec, nevidíte, co děláte. A může se stát, že třísknete do zdi. Já se mrknu, tady to je trošku vidět, já vám to ukážu. Tenhle ten ovladač chudák dostal. Ovladač tady chudák dostal, ale je to jenom... Je tam jenom takový škrábanec na tom laku, ale co je horší, že můj pěkný obrázek, vidíte, jak se leskne, vidíte, jak se neleskne, tak dostal pěknou ránu. A to není ještě na tom to nejhorší, to, že se tady rozbije ten obrázek, to se dalo někdy čas od času čekat, jakože možná do toho někdy třísknu. Co je ale horší, že to video, který jsem natáčel, nemá zvuk, já jsem nezapnul mikrofon, takže tahle katastrofa a ještě tragédie s obrazem, no. Takže tímhle bych vám chtěl jen říct, jak se nemá hrát hry ve VR-ku, no. Já už na to nemám, chtěl jsem vám udělat další let's play, ale kašlu na to. Jsou skoro 4 hodiny, takže já si půjdu dělat aspoň oběd konečně. A uvidíme, asi budeme hrát hry jenom na počítači, protože tohle já na to nemám. Helejte, mějte se krásně a hlavně bezpečně hrajte. Pa, pa.